choose your destiny. Flawless victory. Odstartováno a podívejme se, jakým způsobem běhají ženy. Učína okres Teplice. Už mají vodu ze stroje. Takže pozor. Ano, koš vynikajícím způsobem. Na první pokus. Koš do vody velmi razantně. Vepředu, ano, tak. Odstartováno. Zaber! Perfektním způsobem nabraná voda a spojené savce bez vady. Takže to budou děvčata stihnou. Pitlý útok. Odčetku z norské ligy. Odstartováno. Zase slyším, jak my říkáme, ten zadek. Takže se sedmé pořadí ženy ze Lhenic, okres Teplice. Pojď! Máme odstartováno, opět se podívejme na ten košík, tak vidíte, tam to je pomalejší. O to razantnější musí být vražení košíku do vody, aby se nám dalo. Měli jsme způsob šroubování koše do kutě sadice na stroji. Tam došlo k podklouznutí jedné závodnice. Záber! Je to... Bočkařka. Navíc nemají nabranou vodu. Takže...